Na velikosti nezáleží, říká se mezi lidmi. Příklad z oblasti bydlení to jenom potvrzuje. Ať jde o obrovský dům, jako je třeba tato známá tzv. hokejka v mostě, v níž počet obyvatel dosahuje velikosti středně velké vesnice, anebo tento objekt s několika málo patry a nevelkým počtem bydlících, oba mají společný problém. Je jim nezájem o věci společné. Nejsou lidi. Pláčou bytová družstva a společenství vlastníků jednotek. Vlastníci bytů ani družstevníci nemají chuť starat se o domy, v nichž bydlí. Hodně o tom víme i u nás v Krušnohoru, kdy musíme v domech zřizovat úřední zprávu. Namísto toho, aby v ní pracoval řádně zvolený výbor družstevní samozprávy nebo domovní výbor společenství vlastníků jednotek. S chybějícím vedením domů se potýká až 15 společenství vlastníků jednotek. Podle statistiky je v posledních letech v naší republice zhruba 8,5 tisíce bytových družstev, obospodařujících přes 430 tisíc bytů. O dalších 1 milion 600 tisíc bytů se stará 65 tisíc společenství vlastníků jednotek. V Česku je asi 5 milionů bytů. Lidem se do vedení domů nechce. Ve svém volnu by museli dělat spoustu práce za málo peněz. Nesou velkou zodpovědnost například za výběrová řízení. Musí se dobře orientovat v bytové legislativě, uvedl Jan Vysloužil, předseda svazu českých a moravských bytových družstev, který združuje téměř 250 družstev a přes 400 společenství vlastníků jednotek. Vyznat se ve spletě zákonů je přitom stále těžší, dodalian vysloužil. Navíc poslanci podle něj připomínky družstevníků při novelizaci zákonů často neberou v potaz. Jako příklad uvedl zatím marnou snahu realizovat přání bydlících rozhodovat o tom, kdo se k ním do domu přistěhuje, nebo nedobrovolné náklady spojené s dluhy někoho, koho mnohdy vůbec bydlící neznají. Kamenem úrazu je i evropské nařízení o ochraně osobních údajů GDPR. Toto nařízení znamená soustavnou a trvalou práci se zpracováním vnitřních předpisů, postupů a procesů. Pokud se do vedení domu nepodaří počase nikoho sehnat, pak je podle Jana vysloužila ohrožena existence společenství vlastníků jednotek, případně i malého bytového družstva. Markéta Sochorová alfa TV.